Mám spoustu práce, nemohlo by to počkat, odmítal Pearson. A O'Donnell takřka četl v jeho myšlenkách, dával zřetelně najevo, že ústupek v jednom bodě nesmí nijak ohrozit jeho nezávislost. Bohužel nemohu. To je dobré zprávy pro chirurgii. A co s nimi má být? To bývá nejlepší. O'Donnell klidně doložil. Nedostávám stížnosti, že nálezy z patologie přicházejí pozdě. Rufus, samozřejmě vyhrnul Pearson, otevřeně s trpkou výčitkou v lese. Další chirurg, který působí podíl. O'Donnell se nedal vyprovokovat, klidně odpověděl, nejde jen. Rufuse, nestěžuje si řada dalších a ty o tom víš. Pearson chvíli neodpovídal. O'Donnellovi začalo být starého kolegy líto. Léta utíkala. Joevi Pearsonovi je 660. Aktivně může sloužit v nejlepším případě ještě 5 nebo 6 let. Někteří vedoucí pracovníci se postupně smiřují se samozřejmostí, že po dovršení určité věkové hranice se po nich ujmou vedení mladší lidé. Pearson k ním nepatřil a otevřeně dával najevo nechuť k uvolnění svého místa. O'Donnell by byl rád znal důvod. Nechtěl připustit, že není schopen držet krok s vývojem medicíny. Bylo-li tomu tak, nebyl by první. Ve srovnání s jinými měl Joe Pearson přes všechny své nepříjemné způsoby mnoho dobrých vlastností. Proto O'Donnell postupoval tehdy po Ano, vím. Pearsonovu odpověď podbarvila rezignaci. Přiznal bez váhání nepříznivou situaci, což bylo pro něj typické. O'Donnell hned od svých začátků v nemocnici Sweet Counties si vážil Pearsonovy přímosti a tu a tam ji dokonce využíval pro zvýšení chirurgické úrovně. Vzpomněl si, že jedním z nešvarů, proti kterým musel v prvních měsících svého působení v nemocnici usilovně bojovat, byly zbytečné operace. Byl prováděn například mimořádně vysoký počet hysterektomí a velmi často se odstraňovaly zcela zdravé dělohy. Existovali totiž lékaři, kteří považovali tuto operaci nejen za vhodnou, ale hlavně za výnosnou léčebnou metodu proti každé nemoci. Mnohdy často choroby, které se mohly léčit konzervativně podáváním léčiv, byly označovány přehnaně jako chronická myometritis nebo fibróza dělohy. Těmito diagnostickými označeními se zatemňovaly nálezy z preparátů jako kouřovou směnu. Pamatoval si, jak tehdy Pearsonovi uložil. V každém bioptickém vyšetření preparátu musí být označena lopatka jako lopatka a zdravá děloha jako zdravá děloha. Pearson se jen chápavě pousmál a oddaně s O'Donnellem spolupracoval. Brzy většina těchto nežádoucích operací odpadla. Chirurgy uvádělo před ostatními kolegy do rozpaku konstatování, že orgán, který odstranili jako chorobný, byla normální, zdravá tkáň. Podívej se, Kente, ozval se Pearson rozpačitě, v poslední době mám práce nad hlavou. Nemáš ani zdání, kolik roboty se na nás valí, ale ano, dovedu si to představit, Joe. Úvod k jednání probíhal slibněji, než si představoval. Všichni víme, že máš moc práce. A není správné, aby ses tak dřel. Byl v pokušení dopovědět ve svém věku. Ale raději poznámku smolkl a dodal. Poslyš, co kdybys přijal nějakého pomocníka? Reakce byla bezprostřední. Pearson vykřikl. Ty mě radíš, abych si vzal pomocníka, člověče. Celé měsíce žádám o další laboranty. Potřebuji aspoň 3. A víš, kolik jich dostanu? 1. Nemohu dostat ani písařku. Mám nálezy, které leží více než týden, protože mě nemá kdo napsat. Nečekám odpověď a prodej dál. Zdržuju snad posílání nálezu já? Kdyby byla správa nemocnice jen trochu chápala mou situaci, dalo by se všechno lehce zvládnout, včetně rychlejšího zasílání nálezu na chirurgii. Pane Bože, to je něco pro mé uši, když mi říkáš, že bych měl dostat pomocníka. O'Donnell tiše poslouchal. Pak se zeptal,
skončil se Joe. Jo. Pearsonovi se výbuchem ulehčil a zatvářil se za hanbou. Nemyslel jsem ani na laboranty, ani na písařku, rozhovořil jsem O'Donnell. Měl jsem na mysli dalšího patologa, který by obstaral část provozu na oddělení a zároveň ti pomáhal při jeho modernizaci. Při slově modernizace Pearson opět vybuchl, ale O'Donnell jej zarazil. Poslouchal jsem tě, Joe, bez přerušování. Prosím tě, vyslechni teď ty mě. Uvažoval jsem o nějakém nadaném mladém lékaři, který by mohl převzít některé tvé povinnosti. Nepotřebuju dalšího patologa. Prohlášení bylo rezolutní, jasné a nekompromisní. A proč ne? Pro 2 kvalifikované pracovníky to není dost práce. Celou patologii mohu řídit sám bez pomocníka. Mimo to mám na oddělení sekundáře. O'Donnell trpělivě se trvával na svém stanovisku. Nezapomeňte, že sekundáře zde máme na výcviku a to obvykle na krátkou dobu. Je samozřejmé, že kus práce udělají, ale nemůžeš na ně přesunout svou odpovědnost a nemůžeš jim svěřovat vypracování nálezu. A to je právě úsek, na němž teď potřebuješ pomoc. Jestli dovolíš, o tom si rozhodu sám. Pozhov mi pár dní a všechno dohodníme. Joe Pearson neprojevil nejmenší úmysl ustoupit. O'Donnell sice očekával jeho odpor proti přijetí nového patologa, ale tato tvrdošíjnost ho udivovala. Byl takový, protože se zdráhal rozdělit svou osobní vládu. Nebo prostě chránil svou práci a obával se, že by nový, mladší pracovník podkopal jeho pozici. O'Donnell vůbec o Pearsonově odchodu neuvažoval. V patologické anatomii by jeho dlouholeté zkušenosti bylo stěží možno nahradit. Měl opravdu na mysli jen posílení oddělení, protože tím by se současně zdokonalil chod nemocnice. Neměl by to vyjádřit jasně. Joe, nejedná se přece o zásadní personální změnu. Nikdo nic podobného nenavrhuje. Zůstaneš dále vedoucím a v tom případě ponech na mě, abych si patologii vedl po svém. O'Donnellovi docházela trpělivost. Domníval se, že dost jasně vyjádřil, o co mu šlo. No, nechám mu pár dní na rozmyšlenou a znovu se pokusí o řešení. Ze všech sil se snažil vyhnout střetnutí. Poznamenal ti, že na tvém místě bych o tom uvažoval. Nemám o čem. Pearson uraženě přistoupil ke dveřím, krátce pokynul a vyšel. A je to, povzdychl si O'Donnell. Vykopali jsme válečnou sekiru. Zůstal nehybně stát a přemýšlel o svém příštím tahu. 5. kapitola. Jídelna nemocnice Three Counties byla tradičním místem, kde se setkávala většina zrnek z popínavé révy, jejíž větévky se rozpínaly do každičkého úseku a oddělení. V ústavu se zběhlo jen málo událostí, povýšení skandálů, vyhazovů a sporů, které by zde nebyly známy a prodiskutovány dávno předtím, než byly oficiálně formulovány. Lékaři běžně používali jídelny k zásadním konzultacím s kolegy, které vídali zřídka kdy, až na chvilky u kávy či u přesní dávky. A tak se velká část obtížných lékařských problémů řešila nad jídelními stoly. Závažná mínění specialistů, která by byla jindy provázena tučným účtem, poskytovala se tu často zdarma, někdy k prospěchu nemocného. Toho nikdy nenapadlo, když už se zotavoval z choroby, která se zprvu jevila velice obtížná, jakými náhodnými kanály proudily poznatky, jež příznivě ovlivnily jeho léčení. Existovaly ovšem výjimky. Několik lékařů poskytování odborných pracně nabitých vědomostí neschvalovalo a odolávalo pokusům kolegů zatáhnout je do diskuse o specifických případech. Uplatňovali obvykle manévr přijďte na konzultaci ke mně do ordinace. Jill Bartlett byl jedním z těch, kteří s improvizovanými poradami v jídelně nesouhlasili a dokázal i drsně odmítnout vyjádřit svůj názor na místě.
Příběh, který koloval o taktice jeho odporu, se nestal v jídelně, ale v koktejlové společnosti ve městě. Hostitelka, velká dáma barlingtonské smetánky, Bartleta chytila a bombardovala ho stesky na své skutečné i domnělé choroby. Bartlet jí chvíli poslouchal a pak zvučným hlasem, který umlčel zástup zvědavých hostů, prohlásil: Madam, z toho, co jste mi pověděla, se domnívám, že máte problémy s menstruací. Kdybyste byla tak laskava a svlékla se, hned bych vás vyšetřil. I když tedy mnozí lékaři odolávali těmto konzultacím mimo ordinace, většina z nich nebyla proti výměně názorů v jídelně v přesvědčení, že je při ní možno dost získat a málo ztratit. Užívali však tohoto podhoubí především k zasetí semínka, které umožňovalo další kontakt. Stačilo podotknout, kdyby se něco potřeboval, budu ve své soukromé ordinaci. Dalšího vysvětlování nebylo obvykle zapotřebí. Jídelna byla v celku demokratické území, kde se nemocniční hierarchické hodnosti, i když se zcela neopomíjely, tedy alespoň dočasně ignorovaly. Snad jedinou výjimkou byl zvyk srazit stranou několik stolů a vyhradit je pro členy lékařského kolektivu. Paní Strogenová, hlavní dietní sestra, brázdila moře jídelny často a pravidelně, neboť věděla, že za sebe menší nedostatek hygieny stravování by musela vyslechnout přemíru nedůtklivých stížností na některém z příštích zasedání ústavní lékařské rady. Starší externí lékaři sedávali až na malé výjimky u rezervovaných stolků. Interní pracovníci si na kastovnictví nepotrpěli a asistenti a sekundáři zdůrazňovali svou svobodymilovnost tím, že se přidružovali k sestrám nebo k jiným skupinám zaměstnanců. Nebylo tedy nic neobvyklého, že Mike Siddons sklouzl do volné židle u stolku, kde obědvala pouze Vivienne Lobartnová, které skončila služba dříve než ostatním spolužačkám. Vivienne viděla Mikea Siddonse od setkání před 10 dny v pitevně už několikrát. Pokaždé jí byla čupřina jeho rezavých vlasů a úsměv od ucha k uchu milejší. Instinktivně očekávala, že ji vyhledá, a teď seděl proti ní. Dobrou chuť, popřál Siddons. Děkuji. Odpověď nebyla tuze libozvučná, neboť si právě z chutí ukousla pořádné sousto z kuřecího stejínka. S plnými ústy zamumlala: promiňte. V pořádku, kvitoval Siddons, času dost. Přišel jsem s návrhem. Polkla a prohodila: vždycky jsem si myslela, že návrhy nepatří na začátek, ale až na konec rozhovoru. Mike Siddons se zazubil. Vy o tom ještě nevíte. V našem raketovém věku přece není čas na formální parádičky. Můj návrh zní divadlo pozítří a předtím večeře v Kuban Grillu. Vivienne se zvědavě zeptala: můžete si takovou rozmařilost dovolit? Asistenti, sekundáři a sestry žákyně často nemohli loktem do kapsy a bez rozpaků si ze své chudoby tropili nesčetné, byť trochu lítostivé vtipy. Siddons vysvětloval hlasitým šepotem: neprozraďte to na mě, ale dal jsem se na postranní cesty. Víte, mnozí pacienti, které dostáváme na pitevnu, mají zlaté korunky na zubech. Je tedy docela jednoduché. Přestaňte, zkazíte mi úplně chuť. V rozporu se svým prohlášením si ukousla znovu kus kuřete. Siddons se natáhl přes stůl a vzal si z jejich smažených brambor. Pochutnával si. Nejsou špatné. Musím je jíst častěji. A tuhle jsou historické dokumenty. Vytáhl z kapsy 2 vstupenky a tištěný poukaz. Spatřujete důkaz díků vděčného pacienta. Vstupenky byly na představení broadwayského muzikálu. Poukaz zněl na večeři pro 2 v Kubánech. Čím pak jste se mu tak zavděčil? Otázala se Vivienne dychtivě. Srdeční operací? Kde pak? Minulý týden jsem na půl hodiny zaskočil za Franka Vorse na pohotovosti. Nějaký chlapík přišel se sečnou ranou na ruce a já jsem mu ji sešil. Tohle mi došlo, zasmál se. Samozřejmě